Hledáte čistou, funkční a extrémně odolnou podlahu, která vydrží auto v garáži i zátěž v dílně? Náš základní jednobarevný set je přesně pro vás. Ukážu vám, jak z obyčejného betonu udělat profi povrch, který se skvěle udržuje a vypadá skvěle. Všechno stojí na dobrém základu. Beton musí být suchý a zbavený mastnoty. Pokud je starý, doporučuji ho přebrousit, abyste otevřeli póry. Poté vše důkladně vysajte. Máte v betonu trhliny nebo odštípané rohy? Použijte naši epoxidovou vyrovnávací hmotu. Stačí již pachtví natlačit do prasklin a nechat vytvrdnout. Tím zabráníte tomu, aby se vám finální barva do prasklin propadla. První vrstvou je penetrace. Ta beton zpevní a zajistí, že se barva neodloupne. Vezměte si váhu a odvažte složku A a složku B přesně podle poměru na obalu. Míchejte míchadlem na nízké otáčky 3 minuty. Namíchanou penetraci vylijte na podlahu a rovnoměrně rozválečkujte po celé ploše. Nechte ji vytvrdnout do druhého dne. Teď jdeme na barvu. Postup je stejný, ale preciznost se vyplatí. Odvažte si barevnou pryskyřici, složka A, a tužidlo, složka B. Míchejte pomalu 3 minuty. Nezapomeňte oškrábat stěny kbelíku, kde se tužidlo často drží. Pro jistotu celou směs přelijte do čistého kbelíku a ještě jednou krátce promíchejte. Máte tak jistotu, že barva na podlaze všude dokonale vytvrdne a nebudou na ní fleky. Namíchanou barvu vylijte na podlahu. Rozmíchejte jen tolik, kolik stihnete zpracovat za cca 20 až 30 minut. Barvu nanášejte válečkem a rozválejte ji takzvaně do kříže. Nejdřív jedním směrem a pak hned kolmo na to. Tím dosáhnete krásně sjednoceného vzhledu bez viditelných pruhů. Tip. Pokud děláte větší plochu, i tady se vám budou hodit hřebové boty, abyste si mohli v klidu dojít i do prostřed místnosti. A výsledek? Odolná, nenasákavá podlaha, která snese úplně všechno. Všechny sety, barvy i nářadí najdete u nás na Epoxy Art. Stačí vybrat barvu a začít váš Epoxy Art.